Ahoj všichni a já vás hrozně moc vítám u dnešního videa. Dnešní video bude hrozně moc dotazované video a to je video, ještě 40krát řeknu slovo video, o tom, jak dělám koláže ve svém iPadu. Možná už jste u mě mohli vidět, pokud mě sledujete na Instagramu a možná jsem to párkrát ukazovala už i tady ve videích, tak jsem si poslední měsíce totálně zamilovala vytváření koláží. Už jsem jich vytvořila několik, které vám jsem určitě dám. A vždycky se mě ptáte, jak to dělám, jakou aplikaci používám, co používám a tak. A tak jsem si říkala, že vám mohla natočit tohleto samostatný video. Tady tohleto video bude hodně pro začátečníky, protože já sama jsem začátečník, takže nečekejte žádný super mega giga efekty. Sama se s tou aplikací pořád teprve učím, takže to není nic profi, ale říkala jsem si, že by vám tohleto video třeba mohlo pomoct. Já už to tady nebudu dál okecávat a myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Abych vám taky ještě řekla, jaký má model iPadu a tak. Takže já mám tady tenhle ten iPad, mám na něj i tady tenhle ten výklopnej, mám ho trochu upatlaný obal. Je to teda iPad Air, myslím si, že 2019 nebo 2020. Je to vlastně ta nejnovější verze iPadu Air, to vím určitě, ale nepamatuju se, jaký rok. Pak tady k tomu mám Apple Pencil, která je hrozně moc důležitá k té práci v tom Procreate, protože s ním vlastně píšete, malujete a hejbete a všechno, takže to určitě k tomu potřebujete. Omlouvám se všem, kteří nemáte iPad a kteří nemáte tuto aplikaci, tohle video asi nebude pro vás. Je dost možný, že se dá stáhnout i na iPhone, ale upřímně se tím nejsem úplně jistá, protože jsem to neskoušela a hlavně k tomu fakt potřebujete tušku, abyste to mohla dělat pořádně. Tak jo, takže takhle nějak vypadá můj iPad a myslím si, že se můžeme vrhnout na práci. Jak už jsem vám tady říkala, tak já teda k tvorbě těch koláží používám aplikaci Procreate. Ještě než začnu tvořit, tak si samozřejmě musím najít ty obrázky, které chci do té koláže použít a k tomu teda vždycky používám Pinterest. Mám tam svůj účet, kde najdete všechny moje boards a piny, obrázky, kterých jsem se tam uložila. Dávám ho určitě do popisku tohohle videa. Každopádně tam najdete vlastně i board, se kterou jsem vytvářela tuhle tu koláž. Takže tam najdete většinu obrázků, který jsem tady dneska použila. Většinou jdu na tu hlavní stránku, kde se mi ukazují obrázky, které by se mi mohly líbit podle toho, co už jsem si předtím ukládala. Najdu na obrázek, který by se mi hodil do té koláže a potom ten Pinterest je skvělý v tom, že vám tam vlastně doporučuje obrázky, které by se vám mohly líbit na bázi toho, co jste si uložili předtím. Takže to celý tak nějak projedu a všechno se to postupně ukládám. Jak uvidíte během té mý tvorby, tak já se k tomu Pinterestu často vracím a hledám tam třeba přímo obrázky, které mám pocit, že by se mi tam mohly hodit. Takže třeba když s tím, že by se mi tam hodila obrázková ne outfitová fotka, tak se pak vrátím zpátky k Pinterestu a najdu si outfitovou fotku, kterou jsem si třeba předtím zapomněla uložit. Když mám vybraný všechny obrázky, tak teda kliknu na aplikaci Procreate, kterou si otevřu, tady vidíte nějaký moje designy a potom kliknu nahoře na to plusko, čímž vlastně vytvořím nové plátno. Velikost na koláže je dobrá těch 1080x1900 pixelů. A když to kliknu, tak se mi takhle otevře to čistý plátno, můžete si s tím různě hejbat, posouvat si to tak, jak chcete, aby se vám na tom pracovalo. Pak kliknete na ten klíč, dáte Add a dáte Insert Photo, čímž vlastně přidáte nějaký ty fotky, které jste si uložili. Já vždycky jako první přidávám tady tyhle ty zmačkaný papíry nebo celkově jakýkoliv věci, které plánuju dát úplně do pozadí té koláže a postupuju podle toho, co se mi tam zrovna hodí, takže většinou ani nepoužiju všechny obrázky, které jsem si našla, a nebo se třeba nějaký i potom dovyhledávám. Vždycky si tam dávám tak maximálně 2-3 obrázky najednou, aby jsem v tom neměla moc velký bordel a prostě věděla, co kam patří. Chtěla bych zmínit důležitou věc. Jak vidíte, jak jsou na sobě ty dva čtverečky, tak to vám vlastně ukazuje všechny vaše vrstvy. Vrstvy jsou v tom Procreate hrozně důležitý, protože v nich vlastně celou dobu pracujete. A tady vidíte, že třeba jsem si uvědomila, že se tam vlastně hodí nějaký selfiečko, takže jsem si hledala nějaký selfiečka nebo outfitový obrázek. Každopádně zpátky k těm vrstvám. Vrstvy jsou hrozně důležitý, protože vlastně ty určují, v jakém pořadí na sobě budete mít ty fotky. Které fotky budou v pozadí a které fotky budou v popředí.
a vlastně ty fotky, které máte úplně nahoře, nebo ty vrstvy, teďka vám to ukážu, které máte úplně nahoře, tak ty jsou nahoře a ty, co jsou dole, tak jsou vlastně jakoby pod nima. Takže to si jenom pamatujte a vždycky, když budete chtít nějakou fotku dát nad nějakou jinou nebo pod nějakou jinou, tak stačí kliknout na ty dva čtverečky nad sebou a tím se vám vlastně rozbalí ty vrstvy, což vám umožňuje s nima potom dál pracovat. Když kliknete na tu šipečku, tak ta vám vlastně umožňuje vzít ten obrázek u vozovkách do ruky a pak s ním různě hýbat. Když kliknete na rozbalení těch vrstev, na ty dva čtverečky a máte tam tu vrstvu, se kterou chcete pracovat vybranou, tak můžete takhle zmenšit nebo zvětšit její intenzitu. Tohle je dobrý, když chcete právě třeba tady jsem chtěla umazat a chcete, aby se to překrývalo přesně s tím obrázkem, který máte vedle toho, tak je to super, že si vlastně můžete snížit tu intenzitu, která vám umožní vidět i ten obrázek pod ním, abyste neodmazali moc nebo málo. Co je v Procreate naprosto skvělá věc, kterou vám ukážu za momentík, je to, že vy vlastně můžete ty fotky různě ořezávat tak, jak budete chtít. Stačí, když kliknete na tu vrstvu, se kterou chcete pracovat, vyberete tady tohleto lasso, nebo jak se tomu říká, a vyberete si tady tenhle ten feature, který se jmenuje Freehand, který vám vlastně umožňuje obkreslovat to přesně podle toho tvaru, který ta fotka nebo která ta věc na té fotce, kterou chcete vyříznout, má. Jednoduše ji potom takhle obkreslíte a tohle je důležitý, třema prstama potáhnete směrem dolů na display. Tam se vám zobrazí tato nabídka a vy si vyberete cut and paste. Tím se vám vlastně ty dvě vrstvy rozdělí na jednu, kde máte tu fotku, kterou tam chcete nechat, a na druhou, kde je ten zbytek té fotky, který můžete takhle jednoduše smazat. Dále pak můžete normálně manipulovat s tou vyřízlou fotkou, tou šipečkou, o které jsem mluvila před chvilkou. Pokud jste to neořízli úplně perfektně, tak to vůbec nevadí, protože stačí si potom vybrat tady tenhle ten nástroj gumy a celou fotku ogumovat. Další super věc, kterou můžete udělat, když potáhnete těma třema prstama dolů, je fotku naduplikovat. Jak vidíte, takhle jsem se tam naduplikovala tu fotku, kterou jsem tam měla, a vytvořila se mi tím druhá vesta. Já často ráda dělám to, že dávám ty fotky takhle za sebou, tady se mi to úplně nelíbilo, ale pak to tam udělám ještě jednou a přijde mi, že to vypadá hrozně hezky. Další skvělý feature v Procreate je, že vy můžete takhle vybírat barvy, které jsou už na té fotce. Stačí se rozkliknout paletu barev a potom tam chvilku přidržet prst na místě, ze kterého chcete tu barvu vzít, a vám to vyselektuje tu přesnou barvu, kterou tam chcete mít. Tak jsem se třeba tady teďka změnila pozadí celý tý koláže. Teď jsem tady kousek umazala tý fotky, kterou jsem tam nechtěla mít celou, ale chtěla jsem, aby tam byla jenom vlastně část tý fotky. A opět, já se s tím tak jako hodně hraju a tak nějak to vždycky měním v průběhu toho, jaký tam fotky přidám a jak se mi tam prostě ty fotky dá líbí. No a takhle nějak postupuju vlastně celý ten průběh toho, co tu koláž vytvářím. Tady jsem to hodně zrychlila, protože jsem v podstatě dělala pořád to samý dokola a dávala jsem tam fotky podle toho, jak se mi líbily, pak se mi zase odstraňovala, když se mi nelíbily. Dovyhledávala jsem si fotky, které jsem tam neměla, a prostě jsem tak nějak postupovala. Tady tohle je hrozně hustá věc, co se týče tady těch stínových fotek, vlastně když snížíte tu intenzitu, tak to pak vypadá mnohem víc jako stín a přijde mi, že to prostě vypadá hrozně cool, takže tohle to dělám často, buď tam dávám nějaký stíny postav, nebo třeba palem a různých dalších věcí. Tady vám ukážu, jak vlastně tam dávám citáty, který se mi v těch kolážích hrozně líbí, vyberu si vždycky nějaký citát a tady si třeba místo toho freehand u toho lasa vyberu rectangle, která mi vlastně umožní to oříznout takhle do perfektního obdélníku. Opět to vyříznu, odstraním zbytek té vrstvy, se kterou už nebudu dál pracovat. No a opět potom změním jenom pozici toho, kde bych chtěla ten konkrétní citát mít. Občas ani tu lasotu na to ořezávání nepoužívám, to vám ukážu za chvilku. Každopádně tady jsem vlastně měnila, flipovala tu fotku, aby byla vlastně na druhou stranu, takže zase kliknete jenom na tu šipku a tam se vám zobrazí tohle menu a vy jenom vyberete, jak to chcete otočit, kterým směrem. Tady jsem umazávala jenom kousek fotky, takže to nebyla vůbec třeba ořezávat tím lasem, ale stačilo mi vlastně to ořezat jenom gumou, protože to byl jenom kousíček a máte to prostě rychle, když to takhle úplně jednoduše vygumujete.
Tady ale naopak zase byla mnohem, jak to říct, komplexnější fotka, bylo tam prostě víc detailů, takže jsem opět použila to laso a ořízla jsem to. Jak vidíte, já to úplně schválně nedělám tak perfektní, tím myslím, že nejdu tak blízko k té postavě, kterou jsem chtěla vyříznout, protože je mnohem jednodušší se splést s tímhle s tím než s tou gumou, takže jsem to ořízla tak jako dost ledajak. Zase jsem to vystříhla, odstranila jsem zbytek vrstvy, kterou nepotřebuju, a potom jsem použila gumu, se kterou jsem ogumovala všechny ty detaily, které mi na té fotce vadily, které jsem prostě nezvládla vystříhnout tím lasem. A tady jsem přesně udělala to, co jsem vám vysvětlovala před chvilkou, že jsem tu fotku několikrát naduplikovala a dala jsem jí za sebe, aby se vlastně opakovala, protože mi to prostě přišlo hezký. Jak vidíte, pořád se tak hraju s těma vrstvama, občas ty fotky dávám před sebe, občas je dávám za sebe. Tady to přesně duplikuju, dávala jsem teda třikrát takhle za sebe tu slečnu. Ono se vám to vlastně automaticky, když to naduplikujete, vybere se vám ta poslední vrstva a pak to stačí jenom takhle posunout. Můžete kliknout zase na dva čtyřečky, ukážu se vám vrstvy, vyberete si tu vrstvu, se kterou chcete hýbat a prostě to uděláte tak, jak se vám to bude líbit. Samozřejmě nemusíte dávat takhle za sebe, to je jenom věc, kterou dělám. Teďka bych vám chtěla ukázat moji oblíbenou věc, kterou dělám, a to jsou takový ty glitter stíny. Vlastně, že udělám takovou outline té fotky, která bude vlastně třpitivá. Jednoduše si na Pinterestu napíšete glitter, stáhnete si to pozadí a pak ho tam vlastně takhle přidáte, jako byste přidávali jakoukoliv jinou fotku. Musíte ho dát za tu fotku, u který chcete, aby to vytvářelo ten stín nebo tu outline. A potom použijete moji oblíbenou lasotul, tady jsem se akorát uvědomila, že jsem to moc dobře neomazala. Použijete moji oblíbenou lasotul, dáte si tam zase freehand, to je důležitý, a jednoduše to oříznete. Tady to vlastně ani nemusíte ořezávat celý, protože 90% fotky je zatím vším, takže stačí, když to oříznete jenom takhle kolem toho, abyste to měli tak, jak se vám to líbí, jaký má tvar ta fotka, kterou jakoby obřezáváte. Opět vystříhnete, odstraníte, no a teď se s tím můžete ještě trochu pohrát, já jsem to dala třeba trochu víc nahoru, aby byl ta outline, ten obrys zlatej větší. No a potom jsem vlastně postupovala zase úplně, ale úplně stejně, a prostě jsem tam jenom přidávala fotky, které se mi líbí. Poslední věc, kterou vám tady dneska ukážu, nebo předposlední, je nějaký psaní. Ráda na ty koláže i píšu, a můj oblíbený ještě teď je tady tenhle ten brush pen, najde toho v kaligrafii. A vybrala jsem si nějakou barvu a jednoduše jsem tam napsala nějaký nápis. Chtěla bych vám ještě ukázat to, že když kliknete tu šipečku, tak potom můžete ten text různě zvětšovat, zmenšovat, obracet, prostě tak, jak budete chtít. Když opět kliknete na ten klíč, tak si tam můžete vytvořit tady ten grid, tady to mřížkování, který vám vlastně pomáhá psát rovně. Můžete si tam nastavovat intenzitu, barvu, aby se vám s tím nelíp pracovalo. Já jsem to nakonec nepoužila, protože jsem to nepotřebovala, ale jen takovej tip. Další tip, který tady pro vás mám, je, pokud chcete část textu zvětšit a zbytek nechat být, tak opět použijete tu lasso tool, obkreslíte si tu část textu, se kterou chcete nějak manipulovat, zase ji vystříhnete a tím vlastně ji odstraníte od toho zbytku toho textu a můžete ji dál zvětšovat, zmenšovat, prostě cokoliv jste s ní chtěli udělat. Pokud chcete ty vrstvy zkombinovat, stačí na jednu z nich kliknout, a nebo na tu, která je nahoře, a dát merge down, což vám vlastně umožní je opět spojit dohromady a pak si vám můžete zase jednotně hejbat. Poslední věc, kterou ráda na ty fotky dávám, je to, že tam přidávám různý jakoby strokes of paint, takže kliknu na štětec. Já mám nejradši, myslím si, že se jmenuje water acrylic, a s tím tam prostě přidám různý barevné čáry a čárance. Další super věc, která na Procreate je, že vlastně můžete měnit barvu vašich fotek, stačí kliknout tu magickou hulku a tam si vyberete, myslím si, že se to jmenuje Hue and Saturation, a seleknete Layer, já se omlouvám, mám tak na půl anglické, ale mě hrozně mate, jak je to v angličtině, a potom jenom měníte barvy, saturaci a v světlo a všechno, co chcete prostě u té fotky vaší změnit. A
voilà, takhle vypadá moje hotová koláž. Když chcete exportovat, tak kliknete opět na ten klíč, dáte share, exportovat a já všechno exportuju v PNG, protože pak to má nejlepší kvalitu. Já už mám koláž hotovou, dopadla nakonec teda nějak takhle, zase se to nezaostří, takže vám sem určitě dám potom tu fotku a samozřejmě se tady mohla celou dobu vidět. Mně se teda extrémně líbí, myslím si, že je to jedna z mých úplně nejpovedenějších, takže doufám, že se bude líbit i vám. Já vám ji určitě dám zase na můj podcastový Instagram, kam tyhle ty koláže ukládám do jednoho z highlightů, ten highlight se jmenuje koláž, myslím, takže to kliknete, potom vlastně, když to chcete na Instagramu screenshotnout, tak stačí to stories takhle podržet a oni vám tam zmizí ty okraje, abyste to můžete screenshotnout a dát na tapetu. Dětem děk se vám koláž líbí. A určitě mě označte v nějakých vašich hotových výtvorech, jestli budete podle tohohle tutoriálu něco dělat. A klidně mi napište, jakou další koláž byste ode mě chtěli, nebudu ji asi dělat takhle ve videu, ale určitě bych ji tak udělala a dám vám ji na Instagram, abyste si ji mohli třeba screenshotnout. Tak jo, mějte se krásně, tohle bude dneska všechno a pa pa!